Nazdar, Bioglub. Ahoj. Ahoj, pes. Nazdar, Bioglub. No, já zase. No, to je něco. Kde máš kočky? Kde máš kočky, potvora? Vidíš, ten má stehy, víš? No jo. To je operace. No, je hezky. Tak já si úplně, kde máš kočky. Jdeš se mnou? Ani ne, víš. Horko. Kočka. Prostě ta kytara má správný nápis, vole. No. Má správný. Jen. Ty vole, váhu to má, to je ono. Kozný češí. No, asi to ten standard jako. Klasický. František z Bráníka začal ve mně klíčit jako projekt někdy před 4 lety. Možná ještě trošku dřív, dejme tomu 4 roky. Jako ve starém Římě. Pro bratry, pro sestry. Nějaká nostalgie mě přepadla a do toho jsem se zahloubal do těch 80. let a začal jsem vzpomínat ty úplný začátky Tří sester a ještě tomu předcházelo ten František Sahula a Spálená tlumivka. A tam byla velmi zajímavá věc, František Sahula a jeho přechod nebo příchod k církvi. Pro Krista. Ale jak někdo uvěří, pak jsem sledoval zpovzdálý jeho život, když byl věřící a bylo to úplně jiný, než jsme ho znali. Pro bratry, pro sestry a hlavně. Potom dramaticky zase byl nevěřící a to teda hrozně, ale mě tyhle ty dva přerody, tam a zpátky, mě zajímaly vždycky a teď prostě asi dozrálo to, že jsem se o to začal hlouběji zajímat a snažil jsem se tak nějak najít zpětně v tom nějaký smysl, proč to bylo, co to ovlivnilo. Samozřejmě byl tam alkohol, prostředí končícího socialismu, byl to únik možná do té církve před něčím částečně romantika, tak to tam všechno je v tom příběhu. Spolu to dokážem žít jako ve starém Římě. Pro bratry, pro sestry a hlavně pro Krista. Františkovi z Bráníka došlo k propojení synů Výčepů a Tří sester. Vypráví, ale že snad nechtí. A František hlásí dáše. Pivo pana Kaťuk, pivo pana Kaťuk. František z Bráníka a jeho nahrávání u Michala Šembaura se neslo ve velmi uvolněné atmosféře. Opravdu takový vesnicko-domácký, k čemuž přispívají i zvířata, který tady jsou, je to pes a dvě kočky, kočka a kocour. Kočky mají naprostou svobodu a jsou téměř uctívaný. Pes vítá pravidelně. Na jeden den jsme svolali úplně masivní sbory, to nám pomohl teda s rozvozem i náš řidič kapelní Béda Ježek. A byli jsme tady v počtu velikým ze synů, ze sester i Dáňa Král, zvaný Strašidlo, tady taky s námi zaspíval, protože má mohutnej hlas. A v tom našem zboru pan Horák něco chystá, k Sahulovi jede z ďáblic exorcista, aby se v posedlosti zbavil. Takže to jsem začal psát nějaký jakýsi příběh. František vlastně věřící a udělal jsem asi 10 písní, v kterých jsem to tak jako naznačil, ten příběh. A jednoho večera jsme si nějak dali do nosu nějaký víno s Tomášem Doležalem, inženýrem Magorem. A František hlásí dáše, že jste za dne sekeru. A říkal jsem mu, že bychom třeba tohle mohli a jestli. A on říkal, že mu to přijde příliš koncepční na běžnou desku Tří sester. A tak jsem říkal, já to zkusím stejně ještě dopsat a tak. A s ním jsme se rozešli a bylo někdy půlka února 2020, což znalci vědí, že asi za 14 dní začala pitomost s covidem a měli jsme úplně jiný starosti než Františka z Bráníka. Vám snad, pane, duši se
S tím jsem oslovil Rostu Říska Cermana, což je kapelník synu Výčepu, že bychom pomalinku, polehonku začali dělat písničky nějak. A František hlásí dáše, že jste za sekeru. Přišla zima, měli jsme nějakou pátou, šestou a s tím jsme vlastně oslovili Michala Šembaura, protože se známe dlouho. České srdce hrál s náma se sestrama na kytaru. Dělali jsme u něj desku Fanánek Jevany před 15 nebo 16 lety, 15. A byli jsme s tím tak spokojení s těma Jevanama, že jsme si říkali, že to je přesně tak ono, jak bychom to chtěli dělat. Tak jsme jim přijeli někdy v zimě, nebo Řízek to první inicioval. A Michal měl dobrý nápad, že říkal, tak teď je zima, pojďte začít hned, proč během roku? Dáma s kosou, jednou přijde pro vás, léta plynou, dlouho jí to trvá. Vám stát panem, duši se je díra, jste pryč panem, naděje. A kromě toho harmonika taky netradičně se představil třeba i Zdenál na tácí harmoniku, což já jsem nějak mi uniklo, možná to říkal, nebo určitě to říkal, já jsem to neměl spojený a má tam písničku, hraje na tácí harmoniku, což je pro mě netypická role. Jo. Román Povány jsou křesťanů ví, že František právě došel. Pro Zdenál. No a takhle jsme si nahrávali, pak jsme udělali mohutný sbory a to bylo taky, sezvali jsme všechny, kdo chtěli, mohli a uměli, byli přínosem pro sbor, veliký, mohutný. A udělali jsme sbory, z nich jsme většinu použili, protože to bylo impozantní. Samozřejmě sbory takový, že hospodský, nedělali jsme žádný více hlasy a podobně, to by se nám ani nehodilo. Stačí. Večer jde tancovat a tam při valčíku přeskočí jiskra, holka zná román a jeví se bystra. Michal Křembauer kromě toho, že se o to krásně postaral hudebně a měl spoustu nápadů, i ze mě vydoloval některé věci, které se mi nechtělo nejdřív zpívat, myslím jako formou, ale nakonec teda se zjistilo, že to je dobrý. Zkoušeli jsme, něco jsme pak třeba nepoužili a bylo toho hodně a sám přidal několik kytar a myslím, že i aranžersky tomu dost pomohl, takže jsme si tady tak jako hezky žili. Celé ty roky jsme čekali na sebe a z boží vůle na plese se setkali. Ještě teď společně hledíme na nebe. Tak já teďka ukážu, jak bude vypadat obal. To je úplně krásná fotka. Připravte se, je to opravdu pecka. František Sahula. Tak, takhle bude vypadat obal. To tam dám, aby nebyly nějaký odlesky, právě tam jsou, tak to takhle chytám. Takže takhle bude. Takže bude přes celou velikost LPčka i CDčka bude tohle. Samozřejmě na LPčku to bude na tom LP obalu vypadat podstatně líp, což víme všichni dobře. Hodně času ve studiu tady trávil Rosťák, který je autorem asi půlky písniček, hraje tam na spoustu kytar a spolu s Michalem tomu dávali tvář těm písním a spolu taky oni oba jsou kytaristi a rádi hrajou na kytaru a tak tady spolutvořili, takže to myslím, že by k tomu mohli říct taky oni, protože to je z velké části jejich dílo, co i František. Já nevím, z těch 50. Cena na žluto, jako žlutou barvu jinou ano, neměli v tu. Ano, ano. Takže jsme si takhle podávali kytary, zapojovali jsme tady zesilovače, takže to byl další takový strašný plus, že jsme si objevovali ty tóny a zvuky, které jsme taky netušili, že takový budou. To všechno vznikalo prostě. Začíná tak.
Veronika Supice má tentokrát nejenom harmonikovou a případně sborovou účast pěveckou, ale má tam vlastně dvě postavy, zpívá, takže má takových 5-6 písniček určitě a harmonik taky spoustu. A v některých písních teda zpívá netypicky pro ní, co jako jsme zvyklí od sester, takže já myslím, že to bude překvapivý, co ona všechno dokáže. Možná ještě mám čas na ty kluky, který denně potkávám. Já přesto cítím, že jsem silně vábená. Ach, matko má, však dobře vím, že křesťané před svatbou ne. Řekni však, proč Bůh tolik právě o to dbá. Občanů máš, milá Praho, víc než milion. Pověz prosím, který z nich je on? Fotbalista, noční vrátný či snad papaláš? Kterého z nich v uličkách svých přímo pro mne máš? Na západ s Čedokem či CKM domů návrat... Ne, ještě německy. In der Leiden, no je hozen... Dann Imperator Totenhosen, kaltes Bier und Schnaps und Wein, in Wien es ist immer fein. To už by teda fakt stačilo. Světýlko. Dobrý. Super. Z toho určitě nastříhají zase nějakou pohodindu. No, František z Bráníka, prostě nakonec se nám podařilo z toho udělat dvou album. Má to necelých 80 minut, takže se to vejde na jedno CDčko. Takže se na to těšíme. Zítřejší ráno mi vystaví účet, až v hlavě blouznící bude mi účet. Nerovná chůze pod očima kruhy, tak to je pátek, jeden jak druhý. Ani ta sobota není tak špatná, najde se... To je asi všechno. Však domů Franta
nepřišel více, exorcista ku tramvaji do ďáblic míří, sněhové vločky zimní nocí víří. To asi lepší nebo ne? Nebude. Dobrý. Já myslím, že krásný. Je to krásný, jo. Že to lepší nebude. Já už mám ty lampičky, že ty přijde. Moc dobrý, moc dobrý. Jo, děkujeme, jo. Vojto. Já už si jdu z toho tak.